speciální útěk. Obrázek. Fine.
ne, už zmizela kamera vaše, ne? Co? Je to vidět? Že máš vypnutou kameru. Aha, dobře. Počkej, mi to psalo, že tvoje kamera je vypnutá. Slyším, ale nevidím. Tvoje kamera je opravdu vypnutá, ale to nevadí. Hlavně, když ty vidíš. Já jsem vás tam stejně neviděl, tam viděl tvoje čelo. No, Martin měl za mě strach. Tak on byl malinký. Právě jste tady mají dané hezky. Se vrátí to bude aspoň trošku. Tohle je to technika příjemná. Občas ukážu nic takového, když bude příležitost. Mám dát dost, teďka koupil jsem si balíček na